Na poprvé je to zvláštní pocit. Maska. Nemotorná výstroj. Když ale vstoupíte do vody, všechno se změní. Nadechněte se. Vzduch vychází spolu s uklidňujícím zvukem. Jste lehcí, svižní, volní. Jako jste nebyli nikdy předtím. S vaším prvním ponorem se otevírají dveře do jiného světa. Jděte tou cestou a váš život už nikdy nebude stejný. Paddy Open Water Diver kurz se skládá z ponorů v kontrolovaných podmínkách, rozvoje znalostí a ponorů ve volné vodě. Výuka začíná ponory v kontrolovaných podmínkách, kde se naučíte a budete používat základní potápěčské dovednosti v bazénu nebo v podmínkách bazénu podobných. Je to kurz, ale je to skutečně spousta zábavy. Rozvoj znalostí představuje principy a základní informace, které potřebujete pro zábavu a bezpečné potápění. To z větší části provedete samostatně, s krátkým zopakováním a kvízy v lekcích s instruktorem. Ponory ve volné vodě dokončíte svůj trénink jako kvalifikovaný potápěč vstupní úrovně, což vám umožní aplikovat a dále rozvíjet své potápěčské dovednosti v potápěčském prostředí pod dohledem instruktora.